Ahoj, všechny vás moc zdravím, moje jméno je Miroslav Vojtek a strašně rád bych vám představil novinku od Westinu, která momentálně vyhrála nejvyšší ocenění na ICASTu, což je největší rybářská výstava v Americe. A jedná se o podvodní kameru, která momentálně opravdu je nejmenší a nejlehčí kamerou na světě. Je to 40 gramů těžká kamerka, s kterou dokážete perfektně nahazovat nebo ji třeba trolovat za lodí. Jedná se vlastně o kameru, s kterou dokážete natočit perfektní podvodní záběry, ať na strach, či třeba útoku ryb, zdolávání ryb a tak dále. S touto kamerkou, pojďme si představit, máte spoustu velký výhod, nejenom že je perfektně malá, opravdu na proto skoro necítíte, dělá neskutečné snímky až 60 snímků za vteřinu, takže perfektní vlastně snímání, ale máte tam spoustu i vychytávek, třeba lopatky, které vám vyváží vlastně kamerku s nástrahou, dostanete ji do stejné hloubky u nějakého třeba hlubšího trollingu a krásně zabíráte nástrahu, po případě nějaké vyvážení kamerky tak, aby se vám netočila, což vlastně konkurenční značky vůbec nemývají. Velkou výhodou, což třeba ocenuju já, je to, že si vlastně můžete přes USB vstupy, ať jsou to nějaké C-čkové vstupy a ještě jiné mini USBčkové, tak si můžete rovnou zkouknout přes vlastně tady paměťovou kartičku, si můžete rovnou zkouknout, co jste natočili, jaké snímky jste pořídili. Což je velká výhoda a myslím si, že pro dnešní moderní youtubery, popřípadě nějaké lidi, které točí a baví je vyrábět videa, tak určitě tohleto velmi ocení. Perfektní věc, určitě doporučuji vyzkoušet, myslím si, že by se vám to mohlo líbit a že by se snímky, které pořídíte, určitě mohly hodit. Takže si mějte hezky a ať se vám daří.